Když už mě všechno leze krkem, mám na to osvědčený trik. Řeknu si, svět je jen pár prken, kterých je škoda pro hřebík. Jo, to je to starý zaklínadlo, co kouzlí zámky z papíru. A proto já dám na divadlo, na kumštíře i na šmíru. My jsme ti blázni, blázni z povolání. My jsme ta banda, banda kašparů. Mordy a fóry, fóry popukání. Všechno se vejde na káru. U nás se mrtvej, mrtvej stokrát. Znáte herce Josefa Dvořáka? Tože znám. No, nevím, já už jsem ho dlouho neviděl, ale já hrál toho vodníka vždycky. Josefa Dvořáka, no, s paní Bohdalovou, že? Ne? Tak který to je? Josef Dvořák. Já Josef Dvořák, no jistě, ten komik. No, já znám herce Dvořáka, toho komika. No, hlavně teda z televize, že jo? No, jaký ty seriály, co hrál, nebo pohádky, vodníky, ty jeho, že jo, tohleto. Já jsem se narodil 25. dubna 1942 v Horní Cerekvi. Jestli nevíte, kde to je, tak je to na Vysočině. Nádherný městečko. Krása. My jsme tam měli, nebo rodiče, tam měli malinkatej krámeček v hotelu Svoboda. Maminka tam prodávala, ta byla ve kšeftu od malička. Já můžu říct, že si z Horní Cerekve z té doby příliš nepamatuju, když mě byly 3 roky. Já tam měl jedinýho kamaráda, Pepíka Frejovýho. Jeho tatínek byl holič a ty bydleli kousek od nás. No a v 45. jsme zvedli kotvy a odstěhovali jsme se na druhý cíp republiky do Kadaně. A jsme měli byt na náměstí, dole kšeft, co jinýho. Tam zase tatínek s maminkou a s mojí sestrou Maruškou, která byla o 8 let starší a prodávala tam s rodičema. A celá rodina, když měla volno, tak se věnovala divadlu. Tam jsem chodil v Kadani do školy, zdrhnul jsem z gymplu, protože já se zamiloval do auta, chtěl jsem dělat autodílně, opravovat auta, stát se automobilovým závodníkem. Teorii jsem ovládal dokonale. Prakticky jsem nebyl k ní, mě divadlo nezajímalo, ale opravdu celý život. Ne, já jsem chtěl sportovat, ale dělat divadlo. Na vojně v televizi jsem najednou zahlídnul kladivadlo. Divadlo na zámradlí a oni tam pohostinsky vystupovali. A mně se to úžasně líbilo. To bylo nádherný. No ale skončilo televizní vystoupení a já jsem přišel do Kadaně, vrátil jsem se do civilu a najednou jsem zjistil, že to divadlo, ač bylo z Broumova, už je v Kadani. A my jsme se na jedné přehlídce potkali s Pavlem Fialou a s jeho kladivadlem. Pavel Fiala byl úžasný člověk. Nebejt jeho, já bych se nikdy nedostal k divadlu. A představte si, on, když zjistil, že v Kadani pšenka nekvete, tak scháněl a celý kladivadlo přestěhoval do Ústí nad Labem a tam já jsem načuchnul k jedné velikánské vášni. Já jsem ani netušil, že se mi to stane osudem. To, že si figuru, kterou mi autor napíše na tělo, ještě můžu sám upravit. Že si můžu do textu sáhnout. Že si s ním můžu nakládat podle svých zkušeností a vědomostí. A to mě neuvěřitelně lákalo. Tím si mě vlastně divadlo získalo. No a přišel rok 68. Úžasný rok, nádherný, krásný. A Pavel Fiala, jak se rozhlížel po zemi český, tak hned při té příležitosti napsal hru, která měla název Manévry. Pokud máte dobrou paměť, tak si pamatujete proč. Můžu vám říct, že ta komedie, aniž byl kdokoliv označen, aniž byl kdokoliv jmenován, měla úžasný úspěch. Lidi fakticky tenkrát bořili divadlo. Strašně se líbilo to představení. No jo, jenomže jak víme, tohle období trvalo určitou chvíli. A ti, co se
na to představení dostavili a to představení se jim krutě nelíbilo. Najednou byli na místech, kteří rozhodovali o našem osudu. A tak jsem se rozhodoval, co budu dělat. A když jsem zjistil, že divadlo ani podle toho, jak ho chceme dělat, dělat nemůžeme, že teď budeme dělat poetická pásma k výročí třeba velké revoluce, tak jsem říkal, tak na tohle já kašlu, tohle já dělat nebudu. No začátek v Semaforu, to byla nádhera, to bylo krásný období. Já jenom připodotknu jednu věc. Já jsem se přestěhoval do Prahy a bydlel jsem v bytě čtvrté kategorie. To bylo toaleta na Pavlači, bylo to strašný a mě byla zima. A já jsem se přestěhoval do Prahy v lednu a protože jsem neměl natopení a neměl jsem vůbec žádný peníze, nebyl jsem v té době vůbec zaměstnaný, tak jsem se chodil do Semaforu ohřát. A tam jsem chodil na zkoušky a oni začínali zkoušet, nebo měli rozeskoušenou kytici. Jenomže se stala jedna věc. Tam najednou z nějakého důvodu Renda Tůmová nechodila na zkoušky. A oni, aby to mohli ten výstup doaranžovat, někdo si vzpomněl a říká, hlejte, vy jste tady novej, pojďte na jeviště a tam nám odchodíte po lednici. Já jsem zaržál radostí, protože na tohle jsem čekal na tuhle tu chvilku a víc jsem do zákulisí, tam jsem na sebe hodil deku, skrčil jsem se, smotal jsem se do sebe, vystrčil jsem pařáty, ven vícem na jeviště a zaskučil jsem, dej jsem díče. Zpívám jak vizovák na rost, tap, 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 o tom, že mám velkou starost, tap, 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 ať se nikdo nedoví, že to žeru syrový. Já jsem se s Pepou potkala v roce 72, takže to je 40 let letos, v Semaforu ve hře Kytice, což bylo legendární představení a on tam byl úžasný jako polednice. To do dneška na to lidi vzpomínají a jako vodník byl taky senzační. A kdyby mě dneska někdo zbudil o půlnoci, tak já tu bludičku taky zaspívám, takže to určitě ve všech, kteří tam hráli, nechalo trvalý stopy. A pak šly další věci, šla elektrická Puma, šla Zuzana v lázni a zájezdový představení. A ono ale všecko jednou končí. Ono i to naše vzájemné okouzlení přestávalo fungovat a mně se začalo stejskat po tom, co jsem dělával v kladivadle. Já jsem chtěl být zase jako tenkrát osou představení. Když se objeví takováhle osobnost na jevišti, takovýhle komik veliký, jako je Pepík Dvořák, tak těžko může vycházet s tím druhým. Já za to nemůžu, ale to máte ve sportu, podívejte se. Jsou volejbalisti, jeden je smečař a ostatní mu nahrávají. Musí mu nahrávat skvěle, aby on mohl smečovat. Jsou hráči ve fotbale, hráči, kteří zakončují. 10 hráčů hraje na něj, aby on mohl zakončit a vyhrává celý mužstvo. To je osud velikých komiků. Ty potřebují solovej prostor. Já jsem tedy zašel za Fialou, vyprávím mu to, protože Fiala se přestěhoval taky do Prahy. A on říká, no a nechceš udělat náhodou? Já mám, člověče, ještě z kladivadla scénář Má hlava je včelí. Člověče, to je o takovým... A to je figura pro tebe. Ve hře Má hlava je včelín jsem hrála jednu z milenek Pepy Dvořáka, tedy proloženo a podtrženo imaginárních jájo. Jo, milenek. A protože musela přijít další věc, tak Pavel Fiala přišel s pidlou v zádech. Ježiš, promiňte, ale vy vypadáte jak plastická mapa u nás ve štábu. Opravdu, my jsme to měli na vojně ze sádry, ale tohle... Představení jsme hráli, ani nevím kolikrát, hráli jsme ho spoustu let a myslím, že se opravdu lidem líbilo. Samý mladý, ano. Silný, ano. Krásný, ano. Blbý vojáci, jo? No můžu říct, že to bylo jedno zase z nejkrásnějších období u divadla.
Jedna věc mi vrtá hlavou, jak to, že se do mě nezamilovala filmová kamera. Tak. A teď se hodně nadýchněte a všechno vydýchněte. Tak jdeme. Vydýchněte. Ale měl jsem kliku, já jsem přeci jenom nějaký biograf natočil. A pak Zdeněk Syrový si mě vybral do Černých baronů. A dal mi na vybranou, co si mám, co si vyberu za roli. A já jsem si vybral toho chudáka, toho blba z Ostravy, který... Mě se jednou v televizi ptali před kamerou, víte, kolik jste natočil televizních pořadů? Já nevím. Tak se podržte. My jsme to vyjeli na počítači, je to víc než 800. Je, přátelé, to je zajímavý. Já mám vždycky na začátku větší potles než na konci. My jsme se s Pepíkem Dvořákem setkávali často při různých televizních programech, ale nemůžu zapomenout na naše společné turné, kdy v roce 1990 jsem si ho vybral jako svého hosta na své turné a velmi dobře jsem volil. My jsme s Jiřinkou Bohdalovou účinkovali v jednom silvestrovském programu, kde nás režisér upozornil, že přijde kolega, kterého ještě neznáme, a že si máme na něj dát veliký pozor, protože je to taková neřízená střela. Já jsem totiž herec. Takže my jsme byli obě dvě velmi ostražité, co se stane, a připravený na všechno, i na případný kiksy, ale přišel, jak řekli, temperamentní člověk velmi sympatického zjevu a předvedl výkon, který samozřejmě splnil všechny ty očekávané výhrůžky, ale skončil jako střela velice dobře řízená krásným monologem. Rozumíte, herec, když se zahrá třeba... Srnu. Ano, třeba srnu. Tak on potřebuje znát ty srnčí problémy. Musí znát jelení problémy. Dančí. Kolouští. A rozlišit je. Herec musí být přirozený. My jsme s Pepou prožili v divadle ve Slaném 7 nádherných let, kdy jsme natočili 640 dílů pořadu Šance. Poznali jsme spoustu zpěváků, muzikantů, kumštýřů a taky lidí, kteří mají nějaký kuriózní vlastnosti. Tam byl třeba chlápek, ten si plácnul na hlavu 7-kilový video, ono to tam drželo, nespadlo. A jednou mi Pepa dokonce nabídl, že mi předá svoji zásadní roli vodníka. Tak jsem si to vyzkoušel a nechal jsem to na něm. Když jsme začali točit třetí pokračování Nemocnice na kraji města, tak mě Pepíček velice dojal, protože při jedné scéně v naší ložnici se octlo na stěně naše televizní, jako pro tu nemocnici, manželské foto. A Pepíček zavolal fotografa a říkal, že by byl strašně šťastný, kdyby tu fotografii mu mohli udělat, že by ji chtěl mít doma. Tak to mě hrozně dojal a vůbec mě dojímal celý to natáčení. A díky tomu vztahu s ním a tomu, jak on to hrál a jaká osobnost z něj vyzařovala, ohromně pomáhal té mojí postavě. Takže jsme se velice spřátelili a nevím, proč nás exkomunikovali při posledním pokračování Nemocnice. Taky myslím, že tím pádem ta nemocnice skončila, že jsme tam chyběli. Od malička jsem miloval cirkus. Od malička. Když jsme bydleli v Kadani na náměstí, tak před námi provazochodci vždycky postavili stožáry a chodili tam na špagát. Já jim záviděl. Já záviděl světským cirkusákům, jak večer můžou sedět u ohně, u maringotky a vyprávět příběhy. Každý prázdniny jsem s nima chtěl strávit, tatínek mi to nikdy nedovolil. A najednou František Filip přišel s tím, obsadil mě do nového seriálu Humberto, Cirkus Humberto. Byla to vážná, hluboce lidská role, ale role, která byla
prostě samý humor, samá legrace a ten Pepík to uměl udělat, že to bylo i člověčensky pravdivý, ale i to byla legrace a psina. No ale jeden seriál mě opravdu velice vážně poznamenal. My jsme, jak si možná vzpomínáte, točili seriál Rozpaky kuchaře Svatopluka. František Filip režíroval. A točili jsme v nádherných kuchyních. Točili jsme v Karlových Varech. Tady v Paláci kultury. A já hned ten první natáčecí den, který byl jako seznamovací, jsem si všiml, že mezi námi se pohybuje nádherné ženské stvoření, ale krasavice. Musím říct, že to byla opravdu láska na první pohled. Jeli jsme z Karlových Varů a Pepa řekl, viděla jsi, to je krasavice, chtěla koho? No tu produkční. Ježišmarja, tak ty ženský tak neprožívám. No to je kus. Ježiš, jak ona je chytrá a jak je. No a teď měla jsem pocit, že mluví o Bridget Bardot. A byla to já. Já jsem viděl, jak ona je laskavá, jak je chytrá, jak je pracovitá. Ta by se hodila do domácnosti, jsem si říkal, Pepičku, ta by se šikla. Tohle by nebylo špatný. Líčil jsem pasti, ona unikala. Líčila pasti, ona unikal jsem já. Ale proti své vůli. A jednou, ani nevím, jak to probíhalo, to natáčení, byla strašná rychlost, natáčení skončilo a mě ta dívka zůstala. A bylo po srandě. Každý jednou velkou lásku potká. Na poplach my hrudi buší. Vážení smuteční hosté. Moje zlaťáčky, moje dukáty. Dáli pánbu zdraví i hříchy budou. Teda lidi, řeknu vám, život je krásný. Ivan Mládek mě udělal obrovskou radost. A teď nevím přesně, jestli k mým nebo k jájiným narozeninám namaloval obrázek. Úžasný, jak on maluje v obrácené perspektivě. Tak namaloval klauna, Šaška, jak stojí na jevišti a je vidět do tváře divákům a tam sedějí všichni naštvaný, kyselý ksichty, spadlý koutky a mezi nima je jedinej rozářený divák, který se směje. A obraz se jmenuje Komikova žena. Tak dá se říct, že jsme s Pepou Dvořákem spolupracovali skoro celý život. Jo. Dokonce jsme spolu natočili LPčko, že ono celý naspívalo pěkně. Líp než já, tomu neříkejte, ale no. Taky jsem udělal hudbu k několika jeho hrám divadelním. Já doufám, že spolu budeme spolupracovat i v budoucnosti ještě. Určitě mu přijdu zahrát na pohřeb, že jo. Pepo, ona si dělali graci, prosím tě, já tobě přeju, aby ty jsi mě přišel zahrát na pohřeb. Třeba toho vodníka, jo. Bude hezký, vážení smuteční hosté. Já nevím, jak se mi to stalo, ale vím, jak se mi to stalo. Začalo to v Ústí nad Labem, kdy jsem hrál vodníka v Lucerně. V semaforu jsem hrál v Kytici. V televizi jsem hrál neuvěřitelnou plejádu vodníků. A jednoho dne jsem dostal nabídku hrát Čochta na divotvorným hrnci. A to je krásná role. To je opravdu císař všech vodníků. Na poplach mi hrudi buší, jen protože vy jste tu. Není-li tu ta, kterou mám tak ráha, tak mám rád tu, která je tu. Na komety žhavém chvostu ve sladké hořím muce. Líbat nelze líbeznou tu ruku, tak líbám ruku při ruce. I jak motýl v letu od květu ke květu, já přelétám z retu k retu. A není-li tu ta, kterou mám tak ráha, tak mám rád tu, která.
co mám na Pepíkovi nejradši, že on patří mezi ty geniální komedianty, který nejdou narežírovat nebo vysvětlat, oni prostě jsou a existují. Rozdíl mezi zpěvákem a komediálním hercem je v tom, že mý fanoušci třeba nejsou s mým výkonem spokojeni, ale tak nějak ze slušnosti zatleskají. Ale komik buď to rozesměje, nebo nerozesměje. A pro tuhle pravdomluvnost té reakce publika mám humor rád a velmi si cením komiku. Moje zlaťáčky, moje dukáty, moje všecko, to byly moje děti. Tak kvůli tomhle to ty herci hrajou. Pepa ale dokáže lidi nejen rozesmát, ale i dojmout. On není jenom komik, on je tragikomik. A to je u divadla, myslím, velmi vzácná odrůda. A hlavně je z něj vždycky cítit, že má ty svoje diváky rád a oni mají pak samozřejmě rádi jeho. Pozor, on není kumšt. No i když taky. Peníze vydělat, ale skovat je. Rozumíte, skovat je, ale skovat je tak, abyste je potom našli. Mě nějaký pabl poradil, abych je vrazil do hodin, do kukaček. To byl nápad, člověče, nám přišla náštěva. Já vyprávím, jak jsem chudej. Ono je 12 hodin, kukačka 12krát vyletí, v zobáku 500 a kuku. Každý klaun vám to potvrdí, že v hloubi duše touží potom zahrát si dramatickou postavu. Ale neví, kudy se k ní dostat a neví, jestli by to zvládnul. Trošku se toho obává, našlapuje kolem toho po špičkách, ale nikdy se týhle touhy nezbaví. My jsme o tom povídávávali s malířem Vladimírem Komárkem v jeho ateliéru a on říká, Pepičku, já tomu rozumím, no, ale na druhou stranu vám řeknu, podívejte se, zamordovat Desdemonu, to umí každý vrátný z Amu. To jde akorát o to, ze který strany jí bude mordovat. Ale rozesmát publikum, to je velký dar. Já jsem říkal, to já se s vámi nepřu, Vladimíre. Ale přece jenom, říká, já vám rozumím. Já vám rozumím. No co víte, třeba to jednou přijde. Já vzpomínám na Vlastu Buriana, jak i on měl v hlavě tuhle myšlenku. A najednou z ničeho nic zazvonil telefon a prej pan Hubač napsal nádherný text. Inscenace se jmenuje Hřbitov pro cizince, režíruje to pan Dudek a vybral si vás jako jednu z hlavních postav. To, co děláš, to přece není normální. To, co je normální? Co? Se člověk naučí roli a odříkává to, co oni chtějí tak dlouho, až tomu sám uvěří. To je normální. Pane Bože, já už dneska nemůžu. Odpusť mi to. Já jsem byl ve škole nejšťastnější ve chvíli, kdy jsem mohl bavit spolužáky. V dílně to samý. Jsem byl na vojně to samý. V kladivadle to samý. A tam jsem si uvědomil, proč. Protože jsem přičuchnul k autorskému divadlu. A to mě nepustilo. To mě nepustilo, to mě drží pořád. A i když autora v současné době nemáme, a už pár let ne, tak jsme se rozhodli, že si najdeme ty nejkrásnější kousky ze světové dramatiky. Lakomce, divotvorný hrnec Čochtana, revizora. A ten kousek si upravíme pro naše potřeby. Můžu vás ujistit, že jsem nezažil protestující diváky. Jestliže divák chce zažít klasiku, jde se podívat do jiného divadla, kde ji dělají nádherně, náramně. Ale když se chce pobavit na toto téma a podívat se na to, jak by to taky mohlo vypadat, jak by se to taky mohlo hrát, tak jde k nám. Vy
vítám příležitost, že tě můžu pozdravovat. My jsme se strašně dlouho neviděli. Takže štěstí, zdraví, dlouhá léta ti přeju všichni. Já to chápu jako příležitost, že se s tebou aspoň přes kameru můžu takhle vidět. Já ti, Pepo, přeju nějakou senzační tragikomickou roli. Potom ti přeju, abys pořád zůstal tím věčným klukem, který si rád hraje. A ze všeho nejvíc ti samozřejmě přeju zdraví, protože jak říká to pěkný ukrajinský přísloví, dá-li pánbu zdraví, i hříchy budou. Pepičku, já bych ti rád popřál, aby ti nikdy neopustila ta tvoje energie a aby si nestratil ten svůj typický čistý humor. Pepičku, můj milovaný, já ti přeju samozřejmě štěstí, zdraví a jak říkala moje babička, boží požehnání. A taky spoustu věcí, které máš rád, to znamená dobrý lidi, dobrý divadlo, dobrý auta, dobrý španělský ptáčky a dobrý pivo. Já Pepovi přeju, aby se každým rokem zlepšoval v tenise, přestože jsem slyšel, že je výborný. Ale pozor, já mu přeju, aby se zlepšoval mnoho desítek let. Nevím, jestli se ti to, Pepo, líbí, ale přeju ti to. Narvaný divadla plný šťastných a smějících se diváků. Práci, kterou miluješ, máš, takže to ti přát nebudu. Skvělou ženu máš taky, tak ti přeju a věř mi, že vím, o čem mluvím, jenom zdraví. Prosím tě, buď zdrav. Pepičku, ty to víš, že jsem tě vždycky měl rád, že jsem si vážil toho, co umíš. A se ti vděčný za všecko, co jsem s tebou mohl prožít a zažít. Teda lidi, řeknu vám, život je krásný. Život je k zešílení krásný. Teda ne, že by byl. A já to tak vidím. Kdyby láska byla gramodeska a kdyby byl život gramofon, tak láska, která skončila včera, dala by se znova zahrát dneska. Kdyby měl člověk totiž kliku, natočil by klikou gramofon. Vždycky by přece v své diskotéze našel svou lásku v okamžiku. Ale že život na péro není, že život je hal složitej. Marný je tohle bláznivý snění, že vrátí se zážitek zažitej. A tak když si někdy pouštím desky na gramofon takhle z večera, pocitně jímá, že je to prýma, jestli mi hezky na místo desky říkáš, ráda tě mám.